Opakování početní operace se závorkami strana 22, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte a porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Vypočítejte. Tak příkladů je tady docela hodně. Ukážeme si sloupeček A. Tak nejdříve, než budu počítat si ty příklady, trošku prohlédnu. Vypadá to, že mám porovnávat vlastně příklady, které se skládají ze stejných čísel, ale závorky a stejných i operací, ale vždy je tam někde jinde závorka nebo tam není vůbec. Takže to budeme porovnávat. To může být zajímavé. 68 minus 1 plus 3, takže tady žádná závorka není, počítám zleva doprava. 68 minus 1 rovná se 67 plus 3 rovná se. 70. Tady si to napíšu maličky, abych to nezapomněl, ale pokud si to budete pamatovat, tak klidně si to tam sát nemusíte. 68 minus závorka. Aha, a už to je tady. Všechno, co je. V závorce musím vypočítat nejdřív. Takže v závorce je 1 plus 3, to se rovná 4, to jsem vypočítal nejdříve a teďka zbývající výpočty. 68 minus 4 rovná se 64, a teď porovnám 70 64. A to by 70 mělo být jasně větší. Tak, druhý řádek 49 plus závorka. V závorce 8 minus 6, to se rovná 2, čili 49 plus 2 rovná se 51. Tak, tady je závorka na začátku. 49 plus 8. Tak to se rovná 57 jo, je to tak. Mínus 6 rovná se 57, minus 6 rovná se. Taky 51, to je zajímavé. Závorka se hnula, ale tentokrát výsledek zůstal stejný. I to se může stát. No a poslední řádek, 49 minus závorka, opět 8 minus 6, takže 2, 49 minus 2 rovná se 40. Co, 7? Je to tak, je to tak. A na pravé straně nejdříve závorka 49 minus 8, takže to se rovná 41 minus 6, rovná se 35. Jo, tak porovnáme. 47 je větší než 35. No a podíváme se na řešení. Tady nám to zasvítilo. Zeleně, no tady to svítí červeně, protože jsme tam nic nevyplnili ani nevypočítali. Tak fajn. Hodně příkladů, nespěchejte, hlavně, ať je máte všechny dobře. Držím vám palce.